vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem vyrazil do lázeňského města, už po několikátý do toho stejného. A dnes se podíváme do tohle toho hotelu. This is love. Jenže patro co patro, stále stejný. This is love. Já osobně jsem od toho hotelu čekal po něco víc, protože přece jenom zvenku vypadá absolutně grandiózně. Přijdete dovnitř, patro co patro, absolutně stejný. Architektonicky jako prostě úplně obyčejné. Je to škoda. Ale i tak nelituju toho. A ne, nehojte, nezapomněl jsem, že se budeme podívat kam. Jako vždycky, do sklepa.